Ty pičo, kolik... Prava. Prava napsal týpe. Dem svet, solty? A nechceš padat Starka a pozri ako... Dem solty, rychle. Ne, tam, jsou, tam je trio, musíme jít sem. Je tam stála to. 20. Zničte tuhle zeď, zničte jí. Nemám matro, ne? Nemám matro. Díky. To je koko do ně minul. Shockwave nul jeden. Pod nama. Jeden zabitě, čo nemá matro tam. Má snipu. To krek, znovu. Co těme? Ještě žije. 22. Knock. Který? Tam ten? Tam. Já tam můžu shockwave knock. A dorazím ho, nice. Nice. Ty útlivka, ty. Impulza náma někde? Jo, to je v retailu. Tamhle. Navidím. Já taky, už po druhý. Mám jako 50 extra nebo do ARK, no. To je na píču. Já mám 200. To máš. Nevím, kam on nepušnem toho žlutýho, on je sám? Teďka. No, mali by sme pušnúť celú tú stranu, aké by tu toho žltého a potom tie rybucké. Tak ja by šiel, tak dám. Tak shockwave nima tam. Chceme im toto shockwave s tým? S bouncerem? Tak poďme. Ja, Max to robím. Poďte sem. Co děláš? No, ty jsi to posral. Tak nevadí, no. Pojďte na moji stranu. No, to je jedno, je to. Jo, to je dobré. A ty tu hore až. 30 další. Můžeš jak vojvnout znova. Dostává od dalšího, tamhle máš možná free snipe. Ok, schoval jsem. Bacha, ještě tam kety jsou, jo, tejpci. Mám stěnu. Nice. Ty pičo. Jeden pump shot a dá mi 100 padel, like, get the fuck. Na, tady má, chceš toto? Já ještě shieldfishko. Počkej. Není to slurper? Kurva. Není, já mám slurfishka, bych pojď. No. Mě zajímá, kam šli ti tejpci z toho kety. Nice, no, ten typek má docela dost pozičku. Počkej, nemůže, hej, pojďme, když půjdeme na tu starou bejsku a shockwave z toho bounceperu, nedoletíme za, na ním, za ním, na ten kopec. To jsme mohli, ne? Nevím, musíme jít do zóny. Počkej, pojďte sem, pojďte k tomu bounceperu, shockwave nám. Haló. Ale však ten bouncer je tady, jebeti. Tak jako. Tak mám na ně zkusit shockwave note s tím bounceperem? 30, 60. Čum tak jde sem, by the way, jo? Čum tak jde sem, pičo. 60 minus. No, je prostě milion IQ, chápeš? Já kempím high, ať to nevezmu. Tam rotou tejci z retailu? Rotujou. Já vím, no. Je dostal 40. Ty se jak jde close pod nami, bacha. Jsou, no. Já mám 105. Pojď sem. Tady pojď split asi. Nejsou tam dvě tria náhodou ještě? Pojďte, pomůjte. Hej, nejsou tam dvě tria náhodou pod náma, mně přijde, že fajtí. Jak mi přijde, že jsou. Dám iba bounce pady na movement. Já už nemám nic, no, já mám volný slot. Jdete tam, chcete do tej zóny s tým? No já bych to... Ne, potom háji, pojď to potom háji. No. Pod nami, ale bacha, za nama jo, ať navezmu ten háj. Oni tam editovali.
Pojď na Marotu, pojď na Marotu. Tady, Rotu. Jo, pojďte na to. Má slibu. Jo, má. Já už nemám náboje do snipy. Craig je, dva jak tak. Dál za nami dala další tým, ne? A bachaj nám nezmou, haj? Zůstaňte tady. Pojď sem starle. Tam má bílý, Dostal 50 bílý. V tom briku. Já čekám na tom high tady. Okay, já bounce pernu. Mám 50 nabojů do sněby potom. Jo, já chci. Pojď ho vybeamovat, 30. Já přebíjel zrovna, kurva. Co ti teď přepode mnou? Oni už rotili? Jo? OK. Vyhodně tě nabojí fiskar, prosím. Tam nemá edit, já nevím, tam je týpek nebo ne. Píče. Roto? To ti jebem, kam opojím všichni stream, prostě snipe, ne? Já zabar ho to. Jo, ok. Píče, dobrou mi dal ty kokot. To co mi dal. Hra jsem. Ok. Na klik z kobec. Nemáte něco na healy? Já mám jenom shield, fišku. Ok, nice. Ty pičo, kolik to máte? Ok, nice. To je free, pojďte spamovat, já mám 100 nabojů do ARK. Bacha na snipe hlavně. V retailu, bacha, v retailu se sniperkově, čumí na nás. Tam jsou dva. Já nemám moc matra, až tak. Já mám 400. Shockwave. Musíme bounceperovat. Nebo nemusíme, čo? Pojďte tady. Pojďte tady, tady. Jeden knock. Bílý jde. Úplně vlevo jde tady pak sám. Stavím. Můžeš tě spliknout, Starly. Dobrý, jo, aha. Vlevo je sám tapek, úplně vlevo v retailu. Tady můžeš se dostat nahoru? Bílý. No. 60 bílý, dead. Zvládáš to, Starly? No. Tam má být tu M-ko. Co těbe, no? Dáme mu hold tomu týpkovi. Dobrý je, dead. Ne, to máte, ty jste na high. Tři dva. Já nemám náboje do arka. Mám 500, na. Spletu. Ty vole. Ty spreduješ, dead. Nice, good shit. Tady pod nama. Sprayuju. 90 matra mám, jdu za tebou. Nemá matra, kurva. Já mám stovku, no. Víčo. Zatrek? Bounce prvé. Co bylo? Bacha. Nevidím ho, kurva. Kde je, pičo? No. Já nemám matro. Ani on nemá. Minus 100? Minus 100. Má hápka teď. Ne. To můžeš. Kde? Ne. Jaj, skámo, měl 4. Kámo, do píči. Unlucky. Splitou si mat. Splitou, no. Máš? No, jen se jenom zabejskovali z metalu. Jo, dobrý. Ještě tady jdou další. No, ještě tady přes udělají box na vedle dole. No, je málo nás tu. Počkej. Ne, tam, já že tam máme zeď. Já viděl zana, tak to bude hard, no. Tak jako to bude hodně zajímavý, no já mám dva crash pady, nevím jak si mrat tam. Tak oni by mohli crash pady, že mohli použít jejich, nebo... Já oni mají už shockwave. Tam na to je na kopci. Ty, kámo, to bude v řiti.
ten dostává dobře. No. 55 crack. Nice. No doufaj, že máme zónu. Au. Ty kokot, no. Nevím, kam bych jebal, spíš pojďte vy, my se jak zrotujem. Hej, když půjdem takhle a hodím ten crash pecem, tak odhodí nás to všechny? Jo, odhodí. Já bych chvilku počkal a jinak udělal to hlásy. Jackets. Nice. A, nice, kam oni tady editnete, zeď vám jebe. Minus to. Crash pad, jo, tady máme crash pad. Chce mít už teď? To je crash pad, no. Tak jdem. Tady boxně to a dáme ten můj, ne? Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Dáme ten můj, studma. Piskare, pičo, to je ostále. Jak piskare, pičo? Mějte rád pěstí? Pojďte, za, pojďte sem, na tuhle stranu. A, pojď sem. Nice. Musíme nějak jít. Jo, jo, jsme. Co nejvíc, nejvíc. Podle má ještě někde tapek. Jo, by jsme tak nemohli, zvám si kapit vlastně tady. Hej, to by chillala. Jo. Nice. Nice. Tady co jim jebe, kamo? Všem ty. Tak se zóny dole. Nice, nice, good shit. Já, ten jede. Bacha, kámo, tady má někdo tu koule poblíž. Zóna na zpět. Zpátky, no. Ten mod by se tak blíž, jo. Protože jsme blíž, abych to harpunul. Já dáme z toho dost matra, mám dost low matra. Hey, mám 1000 matra. Máme ten tarp jakoby. Jo. Vytar bujte, tak máte to, nemusíš myslit, ale já... Já mám ještě ten jeden crash pad. Chce mít níž, nebo budem tady? Máš má bytu? Kaž, jak to potom jde? Jako nevím, a? Musíme jít níž jakoby, ne? Jo, níž, no, jsme dost vysvětli. Dropuju. Ty konekni, nechceš spíš koneknout k tomu kopci? No, to je jedno. Ty oh. Pičo, editni, Bacha. Jeho zeď, bacha. Change your turn. Už tady jsme. Dej tam zeď hlavně. Expandnul jsem to. Dobrý. To je takový box loot, nám hrozně třeba mač. Pozerajte, či je taká opčná. Tam je mrtvé jenom. Počkaj, pozerajte, že to takto pojde okolo možno. Potom toho sa rozpadol typek, tam sú mrtvé. Musíme jít dál, pojďte, pojď sem. Skoč. No. Tak mě to nekrash pojedlo, nevadí. To mu těba bustadí. Jo, Fiskare před náma. Jdu za tebou, Fiskare. Píčo, no. Já nějak chillu. Hořím. Nemáme FPS. Jsem dead asi. Nice. Ty pičo. To je v kundě úplně. Nějak žiju. Jsem dead, kámo. Ale tam tě dal jsem kill, vydrž. Kámo, to je v kundě. My nemáme nic zrovna, když tady přes všechny kopce v té hře do píči.